tohle je opravdu jedna z nejsledovanějších staveb, kterou právě teď realizuje Ředitelství silnic a dálnic. Proč? Protože reálně zasahuje přímo do centra jednoho z nejvýznamnějších českých měst. Také jsme tady té přípravě věnovali velkou pozornost. Já moc děkuji i zástupcům města Hradec Králové za to, jakým způsobem komunikují s veřejností, že na tu poměrně závažnou dopravní situaci dopředu upozorňují a že to zároveň znamená zásahy do veřejné dopravy. Chci zároveň poděkovat stavbě, která realizuje dneska, jak se ukazuje, tu stavbu opravdu ve prospěch plynulosti provozu. Nenarážíme na tak zásadní kolony, jakých jsme se obávali před zahájením stavby. To je pozitivní zpráva, je to opravdu dáno přípravou. Co se týče výhledu, před 14 dny se otočil ten dopravní režim. Teď už se díváme někam právě do dubna příštího roku, kdyby ta stavba měla končit podle smlouvy a i tak, jak se daří naplňovat ten harmonogram, tak by tomu nemělo nic skřížit cestu.